Počkej, Čorčo, no, protože to jsou jenom body, no, že jo? To by tadyhle. Tak to mi to tadyhle drž. Já bych to třeba... Aha. Ale budu koukat tam, je to blbý. No, nech to tam. To je dobré. George Orwell, 1984, česká premiéra, divadlo Petra Bezruče, Ostrava, Jan Mikulášek, 15. a 16. října 2009, Celetná, Tomáš Dastlík, to jsem já. No jaký pak s tím turbulence, že jo, to musíte vidět.